Ahoj děti, dnes se podíváme na stranu, kde si představíme nové písmeno. Vy nové písmeno dokážete objevit pomocí této strany spoznáváme abecedu. Takže prosím, přerušte video, vyřešte, objevte nové písmeno a vraťte se, porovnáme vaše řešení s mým. Děkuji, takže jak jste postupovali? Vzali jste si jednu pastelku a políčka s prázdným trojúhelníkem jste touto barvou vybarvili. Co pak se vám tady objevilo? Aha, krásný drak. Slovo drak. Jakým písmenem začíná slovo drak? Výborně. D. Takže jdeme se přesvědčit, zda toto písmeno, které se nám objeví, když vyplníme políčka s plným trojuhelníkem, odpovídá tomu hledanému. Ano, takže d je toto písmeno, protože zde máme draka. D jako drak. Výborně, takže já mohu dokončit představení stránky. Tato stránka je nadepsaná D1. A pojďme se podívat na další věci, které začínají zase na D. A vy už to víte. Hm, jasný. On je tady znovu drak. Takže drak ještě jednou. Snad ne drak na potřetí. No a vy už to víte zase. To byla rychlost. Mhm, jasný. Je to. Deštník. Další. Víte to? Nad. To začíná. Mhm. Ano. Dárek. Takže. Drak, deštník dárek. To jsou věci, které začínají, nebo spíš slova, která začínají na D. A D si můžete sestavit ze stavebnice Roto Abeceda. Tentokrát budete potřebovat daleko víc jednotlivých dílů, k si je pořádně prohlédněte. Dokonce čtyři šroubky a matičky, a, a D je trošku náročnější na sestavení. Takže takhle vypadá. No a vy si to D můžete sestavit nejenom z téhleté stavebnice, ale i z jiné stavebnice. Takže jsme si představili nové písmeno. Je to písmeno D.